Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu Věda pro bystré hlavy. Já jsem Hra. Já jsem David. A dneska si ukážeme, jak udělat lávovou lampu. Jdeme na to. Takže jak na to, Jardo? Potřebujeme olej. Pokud chcete, tak můžete jakékoliv potravinářské barvo, my tu teď nemáme, takové tablety a láhev s vodou. Asi musíte málo. Zbytek dolejete olejem. Tak jdeme na to. To je jo. Už tam je nějaký návyk nebo ukázka. A vlastně asi podsaď. Aha, a když tam dáš to tak šumící, tak co se vlastně stane? To uvidíš. A kolik tam máš dát těch tabletů? Jednu. Jednu? Stačí to zkusíme? Nevíme. Nic to ještě neudělalo, ale už. To už to dělá bublinky. Pustý. Takže toto je domácí lávová lampa. Ještě to začne dělat po chvílce reakce. A podle toho, jaké tam dáte potravinářské barvo, to budou mít ty bubliny takovou barvu. Takže zkuste doma, je to bezpečné. Stačí olej, takové tablety a láhev, asi nějaká taková, s tolika vody. Takže vlastně to bude pěnit. No, bude to dělat bubliny. Aha, v tom. To je dobré. Nejvýznamnějšími složkami šumivých tablet jsou jedlá soda, hydrogen uhličitan sodný a kyselina citronová. Jedlá soda reaguje jako zásada s kyselinou za vzniku soli, vody a oxidu uhličitého, který se také začne rychle uvolňovat. Dá se tím vytvářet mnoho krásných pokusů. Oxid uhličitý sebou unáší kapky vody. Předpokládám, že tomu hodně pomáhá povrchové napětí vody, která se jakoby snaží kapičky obalit. Na povrchu oxid uhličitý unikne do vzduchu a kapky vody opět díky větší hustotě klesnou zpět pod hladinou oleje. Výsledkem jsou stoupající a klesající barevné bublinky vody tvořící efekt lávové lampy. A když vám efekt zmizí, prostě přihoďte další tabletku šumáku a kochejte se. Takže doufám, že se náš pokus líbil, odebírejte nás, sledujte nás a mějte se fanfárově. Čus.